Nezapomeň zanechat like, nějaký komentář a sdílej to svým kamarádům. Ten like nejvíc pomůže a hlavně odebrý a dej si zvoneček. Díky a užij si video. Dobrý, mám ho tady? Halo? Tak to, no, co? Co se to nedalo? Obě děcka, tohle asi jako ne, no. Tam je Isix. Sekundu ultinu. Já ultinu mám. Tak jo. Vidíš tu Luxku? Já vidím Ezreala. Ne! Dobrý. Nice. Dobrý zase, nepřijáni. No jako mohl jsi mi ho nechat, ale dobře, vaj. Vážně jsi vzal tu nejvíce useless ultinu? Počkej, ale chlapci. Já tam malé. Au. Ona nemá ultinu nebo co? Konečně no. Uf. Běžím, běž kam? Sto stun. Au! Zasáhám za tisícovku od něj, vole. Nemá Ečko, šup kluci. No. Do piče. Píčo, to jsem zahrál, kurva, dobře. Jakoby. Au. Au. Jsem dostal do pičky. Aha, jde tam. I tak chci tam. Byl můj kill. What the fuck, one kill? Vyzáře se ani neví jak, vole. Já jsem čekal, že začnu fokusovat. Myslel, že jako silnější? Jako je, kdyby tam nebyly ti minioni. Já jsem se tam vyblokoval za miniony zase. Dobře. Vem si to, jo? Nemám, tak nic. Musel si to vzal zky. Kraken? Co mi procnul? Asi jo. They must have thought I died. You can see the pain in my eyes. I'm on the edge, aiming right in my mind. Running up, niggas better think twice.